Víte, kde mají nejbarevnější školu na světě? Ve zlínské čtvrti Malenovice. Žáci a učitelé tam právě vytvořili jeden opravdu unikátní rekord. Jednoduše řečeno jde o to pomalovat co největší plochu školy. Místo výuky se tentokrát malovalo všude tam, kam to šlo. Jsme malovali krtečka. Maloval jsem taky. My jsme s kamarádem konkrétně dneska malovali tady ten strom, který má představovat roční období zimu. Tak nápad je od našich učitelů, kteří viděli, že opravdu všichni děti umí malovat. Nové výtvory teď zdobí třídy, chodby, nejrůznější prostory uvnitř, ale také mimo školu, například zdejší hřiště. Já nejradši maluji jezerčíky, ten je spíš jak vyskakaný chocholouš. Jsem 100% přesvědčena o tom, že žádný počítač, byť se lepší generace, nenahradí knížku, nenahradí barvy a papír. Česká databanka rekordů na nic podobného zatím nepamatuje. Přesné počty budou známy později. To, že padl ustavující, ojedinělý a nápaditý rekord, je jasné už teď. Jan Čada, RTA Zlín.